Ve zcela zaplněném společenském sále městské knihovny Klatovy proběhla přednáška o hraběti Táfe, kterému patřil zámek v Nalžovských horách. Na dnešní přednášku jsme jménem občanského sdružení Bartolomeo a městské knihovny v Klatovech pozvali pana profesora Jiřího Pokorného. Pan profesor učí na Karlově univerzitě, je to významný historik, který se zabývá 19. stoletím a dnešním tématem je muž, jehož jméno zní Eduard Hrabě Táfe. Možná málo kdo ví, že to je člověk, který byl 14 let nepřetržitě naším ministerským předsedou, myšleno naším, to znamená v Předlitavsku v 19. století od roku 1879 až do roku 1893. Tento muž vlastnil ve své době zámek v Nalžovských horách, tehdy se tomu říkalo Elišau. Na tomto zámku také zemřel a u svatého Antonička na cestě na Horažďovice za Elišau, za Nalžovskými horami, je i pohřben. No a protože o této době a o tomto muži se ku podivu i dnes málo ví a rozhodně se o tom neučilo v našich školách a neučí ani v dnešních našich školách, pozvali jsme pana profesora Pokorného, jehož zájmem je druhá polovina 19. století, aby nám dnes o Eduardu Táfem, o jeho době, o jeho vztahu k Čechám povyprávěl. Já bych také tu příležitost, že se budu moci zabývat postavou, která je skutečně velice důležitá nejen pro historii Rakouska, ale samozřejmě i pro historii Čech a dá se říci zejména pro tento kraj. Myslím si, že se přednáška velmi podařila a doufám, že podobné přednášky se podaří uskutečnit i v budoucnu. U příležitosti této události a díky vstřícnosti současného majitele zámku v Nalžovských horách jsme mohli nahlédnout do prostor původního sídla rodu Táfe. Tento zámek je běžně veřejnosti nepřístupný a tak pro vás připravujeme zcela unikátní záběry. Pokud si chcete i vy prohlédnout vnitřní prostory zámku v Nalžovských horách nebo kapli svatého Antonína či hrobku Hrabat Táfe, sledujte tento program i v příštím týdnu.